Valik dělal zas bomby a zabil gardena, za 52 vteřin, což <laughs> je crazy, jako je to na seedovaným světě, jo? takže to znamená, že ten, že ten svět už měl vygenovaný předem a znal ho, ale je to zajímavé. Jaký herní režim doporučíš pro začátečníky? No ten nejtěžší, <laughs> protože když skočíš netka do vody, tak se naučíš plavat, než, než aby ti to táhalo za ručičky, ale... Doporučuju si zapnout normální, normální režim, a když ti nebude moc vyhovovat, tak si třeba zapni spavnu portálu, to si do mé nastavení zapneš a nemusíš hrát na... Nedoporučoval bych úplně hrát na tom nejlehčím módu, protože potom jako se ty kolečka, které dostaneš, hůř, hůř sundávají, ale je to, záleží no, teda, každém. Takže tak, mrtyme se na to, já jsem na to zvědavý, na mi to dneska vyskočilo, je to na 16 hodin. Jasně, že jde Wolfganga, to je úplně jasné, Počkej, na no, ty skilly. Jasně, damage do shadow. Tohle je damage do shadow. Tady tohle vlastně nemá jak použít, protože nebude mít, plná mít zbraň. Takže házení, lepší činky a házení čínek dává větší damage. Píšťalka, moment speed. Moment speed, ano. Moment speed a cinkačka na, na ničení na uh, šutru a tak dále, že to má 15% šanci. Tak. Zase klasická pauza, aby mohl naloudit svět. Krumpáč. Dark Sword. Tak to je v dobré sídno. Če 70% Dark Sword hned za začátku hry s krumpáčem, tak to je vole. Já chci taky takové sídy, kde to lidi nacházejí, sakra. To je crazy. Čus, jsem to po strašně dlouhé době. Čau, jikude. Čus, čus. Ono... Loading caves. Um. 22 vteřin. 51 vteřin. 30 vteřin se loadoval do caveky. A speedrun trval 52 vteřin. Hmm. É, prostě... To je prostě bizar. A? Ej tak tohle. Ej to ej, kde? Co to je zasít tady to? já nemám slov prostě. Jako, ono, aby se to pochopili, tak tady je schodiště a tady je ten pilíř. To schodiště je placemutý přesně tak dobře na to, aby on mohl stát tady a ten Guardian se zasekl mezi ty dvě struktury. A on jenom drží mačka F a dělá animation cancelling. jako nejenom, že prostě má neskutečně skill, to vidíme, ale i ta generace mu jenom prostě řekla, na, nabídni si, tady máš free speedrun prostě, chceš Dark Sword? Není problém, chceš krumpáč? Není problém, chceš to mi hnedka ucpavnu? Není problém, chceš tam strukturu, abys mohl číznout Guardiana? Není problém, hej, to je takový haluzák, no mě je z toho nablití, prostě, <laughs> jak takové síry nacházejí, ty vole, to je úplně šílené. Jo, <laughs> jak jsem mu to, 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 to je prostě to je prostě, to je prostě ten loot aspoň. A ještě má dobrý loot. Medjay, uh, uh, Cane a Tuleside side club. Ještě k tomu má dosta, ještě k tomu dostane dobrý loot. Prostě co víc si může přát jako. Co víc si sakra může přát. <laughs> to je prostě. Tak to, to, je, to je, to je, to je, to je, já, já nemám slov prostě no. To je, to je prostě haluzno. To je hustý. No nic, tak tohle bylo velice rychlé On tady má potom jeden speedrun na to, uh, že on tady má to jsou ty zajímavější speedruny. Tady je totiž třeba Unseeded uh, engine Fuel Speedrun. A myslím, že nevím, jestli jsme na tohle koukali nebo ne. Fuel Speedrun 31 minut. No, na to teďka koukat nebudeme, ale ty Unseeded Speedruny jsou zajímavější, protože to je vždycky náhodný svět. Jo, že tam to prostě nemá přegenované předem, takže tam je to mnohem obtížnější v tom, že vy nevíte, co tam bude a musíte mít prostě štěstí na, na prohledávání. Takže ty Pídrany jsou nepomě nepoměřitelné, proto ta kategorie funguje unseeded a seeded. No, ale každopádně, tohle byla zajímavá věc a my jdeme hrát. No.